Kruci. Ne, to je hrozný, ne. Hledaj moji mámu. No a co? Vám se to řekne, vy máte rodiče pěkný. Tady jsou, chyťte! Jsme v pasti, ale já mám nápad. Tak vám ho řekni. Cože? Tak jo, no. Musíte mě vyhodit nahoru. Prosím. Pohlídejte mi. A teď nám pomoct. Mám plný ruce. Kratáne! Pani, chyťte ho! Hej, musíte získat tu mámu! Píp! To by štíplo. Já to přeskočím. Chyť ho, dělej! Kurva! Au! Hej, co děláš? Dělej, jeď. Dej mi ten motor. Dej mi ho. Ne, to je moje máma. Dělej, dej mi ho, to je moje. Ne. Hej. Sakra. Osle blbej. Ne, sakra. Dneska jsem si lakoval nechty. Ups. Moje máma. Do prdele. Já tu mámu najdu, to je moje máma. Já ji najdu a donesu jí páničkovi. To je moje máma.